Lazurovací syntetický lak Classic na dřevo je určen k ochranným lazurovacím nátěrům dřeva. Hodí se do interiéru i exteriéru. Pro kvalitní a úspěšnou aplikaci si před zahájením prací připravíme jemný brusný papír na dřevo, štětec na oprašování, míchátko, otvírák na plechovky, kvalitní štětec na natírání, výrobky Lazuro. Zaschlé a neimpregnované dřevo opět jemně zbrousíme brusným papírem, účelem je strhnout zvedlá vlákna, tak aby povrch byl hladký. Jemný dřevěný prach odstraníme suchým štětcem. Následně můžeme nanášet důkladně promíchaný Lazurol Classic. Lazurovací lak nanášíme rovnoměrně štětcem na dřevěnou plochu ve směru vláken dřeva. Snažíme se, aby vrstva byla všude stejná. Okrajová místa, kontury, náchylné ke stékání barvy pečlivě vytíráme, tak aby nedocházelo k zasychání větší vrstvy, než je potřebné. Pro zvýraznění přirozené krásy dřeva necháváme po natření Lazurol Classic 10 až 20 minut podle okolní teploty lehce zavadnout. Zhruba po 10 až 15 minutách začneme pozorovat ztrátu lesku. To je znamení, že můžeme setřít přebytečnou nevsáklou vrstvu Lazurol Classic a tím docílit zvýraznění kresby dřeva. Na větší plochy lze aplikovat Lazurol Classic stříkáním nebo lazurovacím válečkem. Každým dalším nátěrem dochází k násobení sytosti zvoleného odstínu. V praxi to znamená, že odstín je tmavší. Pro aplikaci do interiéru stačí 1 až 2 nátěry. V exteriéru volíme minimálně 3 celkové nátěry. Doba schnutí je 24 hodin mezi každým nátěrem.